Vážené dámy a pánové, tak na této schůzi je celá řada zajímavých zákonů, ke kterým bychom se rádi vyjádřili. Zaprvé ve druhém čtení je zákon na zdanění církevních restitucí. Naše hnutí SPD podpořilo tento zákon v prvním čtení, aby prošel do druhého, takže my podporujeme zdanění církevních restitucí, protože si myslíme, že jakýkoliv příjem by měl podléhat zdanění. Je to jednoduchá logika. Za druhé, máme tady novelu zákona o spotřebních daní, to je velice důležitý zákon. Hnutí SPD podporuje zemědělce, proto podpoříme pokračování možnosti vratky spotřební daně pro zemědělce. Dále jsme velice rádi, že v prvním čtení se ocitá zákon, který má bránit týrání zvířat. My jako SPD jsme spolupředkladateli tohoto zákona, naši poslanci jsou pod tím podepsaní, včetně mě. My samozřejmě dlouhodobě programově usilujeme o to, aby se zamezilo týrání zvířat, aby se na maximum možného zpřísnily tresty pro ty, kteří zvířata týrají. Takže samozřejmě pro tento zákon, jeho jsme spolupředkladateli, budeme také hlasovat. Jinak my navrhneme na úvod schůze zařazení mimořádného bodu. Samozřejmě předpokládám, že nám ho vládní koalice zamítne, protože musíme nutně reagovat na návrhy paní ministryně práce sociálních věcí Maláčové, která se chystá podle mediálních vyjádření zvyšovat vyplácení neadresných dávek. To samozřejmě v situaci, že v České republice stoupá počet tzv. Vyloučených lokalit, kterých je minimální dvojnásobek protistavu v roce 2009, v tu chvíli je jich cirka více než 600, tak my si myslíme, že jsou to skutečně nebezpečné záměry, aby se plošně navyšoval tento typ dávek. Jak to deklarovala ministryně Maláčová, my si myslíme, že je potřeba navyšovat mzdu za práci a nikoli neadresné dávky, takže bychom rádi tento bod otevřeli, abychom tyto záměry paní ministryně, které žádným způsobem ve sněmovně nebyly diskutovány, tak aby je představila. Takže to je stručně k programu, jinak bychom ještě v pár slovech chtěli představit připravovanou legislativní činnost hnutí SPD, protože začíná zářivá schůze, začíná podzimní období zasedání poslanecké sněmovny. My během podzimu předložíme několik dalších zákonů. Bude to zaprvé zákon, aby minimální důchod v České republice se rovnal výši minimální mzdy, aby minimální důchod kopíroval minimální mzdu. Tento zákon předložíme ve spolupráci s Radou seniorů České republiky. V blízké době ho vložíme už do systému v poslanecké sněmovně. Je to v souladu s naším programem, co tady od začátku říkáme a prosazujeme, protože za ty důchody do těch 12 200 z dnešního pohledu minimální mzda, tak se samozřejmě nedá vyžít. Takže my chceme pevně svázat výši minimálního důchodu s výší minimální mzdy a od této částky zásluhově. Takže to předložíme během podzimu, během blízké doby. Pracujeme intenzivně a předložíme také v nejbližší době zákon o zákazu zahalování. Budeme to implementovat do zákona o přestupcích. To znamená, bereme si příklady v Dánsku, bereme si příklady v Rakousku, takže ten zákaz zahalování, máme na mysli pochopitelně islámské zahalování, tak ten také předložíme už v blízké době do poslanecké sněmovny. Dále mi dovolte mě informovat, že jak víte, tak se do druhého čtení dostal zákon o platech ústavních činitelů, takže stejně jako před 4 lety předložím já pozměňující zákon, který by zamrazoval platy politiků i soudců, to znamená ústavní činitelů, na celé volební období, konkrétně do 31.12.2021. Se stejný pozměňující návrh jsem předložil před 4 lety, hlasovala o něm celá sněmovna a jediný tenkrát naši poslanci hlasovali pro tento návrh, aby se platy zamrazily. Všichni ostatní si chtěli navýšit, tak teďka bychom taky rádi, aby se ostatní strany demaskovali, protože tady běží nějaké mediální fámy, že snad Piráti nechtějí zvyšování platů, přitom všichni víme, že navrhli zvýšení platů o 10%, podpořili návrhnutí ANO, aby se platy zvýšily o 10% od 1.1. To je přeci ta pravda, ne že chtějí zamrazit, ne že nechtějí zvyšovat, protože ten původní návrh je o 20%. Takže my dáme třetí návrh, bude to pozměňující návrh, který tam vložím,
a budeme hlasovat o zamrazení platů politiků, soudců a ústavních činitelů do 31.12.2021, to znamená na celé volební období. No a Piráti a další strany se mohou vyjádřit hlasování, jak to vlastně myslí, a jestli skutečně nechtějí zvyšování platů ústavních činitelů, anebo jsou to ty prázdné floskule, když tady pan Michálek při minulé schůzi v srpnu říkal, že zamrazení platů je hloupost. Přímo to řekl na mikrofon, že zamrazení platů politiků je hloupost a že naopak prosazují to navýšení o 10%. Takže si nastavíme zrcadlo a budeme přímo hlasovat o tom, zdali tedy zamrazit, anebo zvyšovat tak, jako to bylo před 4 lety. Stejný pozměňující návrh, jenom je tajná ta platová základna, protože se mezi tím zvýšila pochopitelně na základě zákona. Potom také ještě předložíme pozměňující návrhy u zákona o referendu, který, jak víte, tak je v druhém čtení. Slyšel jsem, respektive vypadá to, že se vládní koalice domluvá na tom, že podpoří návrh sociální demokracie. To je těch 850 tisíc podpisů pro vyvolání referenda. To je to, že musí být přes 50% účast oprávněných voličů. Nikoliv přes poloviční účast z účastníků referenda, ale oprávněných voličů, aby referendum platilo, takže tam také vložíme naše pozměňující návrhy v souladu s naším programem, to znamená 100 000 podpisů, 250 000 podpisů, tam dáme dva pozměňováky, dáme tam, aby to byla prostá většina, aby mohla rozhodnout zúčastněných o referenda, vložíme tam zpátky možnost hlasování o mezinárodních smlouvách a opět, aby se v přímém přenosu při hlasování třetím čtení, jak já tomu říkám, demaskovali ostatní politické strany a jasně hlasováním řekli, jakým způsobem vlastně si představí demokracii a zákon o referendu. Takže v tomto smyslu připravujeme naši legislativní práci. Bude to teda celá řada návrhů, které půjdou do systému a které budeme prosazovat v souladu s naším programem. Tak já děkuji panu předsedovi a poprosím vás o naši dotazní Česká televize. Tak já myslím, že je to k diskuzi, ale to zkrácení půl hodiny. My jsme tento dotaz přímo nediskutovali v našem poslaneckém klubu, že o tomto návrhu nevíme, ale to, co můžu říci, tak víme a jsou na to prokazatelné statistiky, které jsem si přečetl už přes léto ze zahraničních zdrojů, že půlhodinové zkrácení pracovní doby nemá žádnou spojitost ani s vyšším výkonem, ani s větší produktivitou práce. Ukázalo se podle těch statistik, že málo který zaměstnanec, v podstatě žádný, není schopen využít pracovní dobu skutečně naplno tak, aby intenzivně celou pracovní dobu pracoval. Neboli zkrácení pracovní doby o půl hodiny v podstatě neřeší ten žádný faktický problém. A my o tom budeme diskutovat, protože podporujeme samozřejmě zaměstnance, ale musíme se podívat, co tím návrhem přesně vlastně myslí. Se týče pětitýdenní dovolené ze zákona, tak my si nejsme jistí, jestli je to ten správný krok. Musíme to ještě prokonzultovat, musíme se pobavit s ekonomama, musíme se pobavit i se zástupci profesních organizací, co to vlastně přinese, aby to nepřineslo víc škody než užitku. Takže děkuji za ten dotaz. Nás tím odbory ještě neseznámili, co tím přesně myslí, jaká jsou toho návrhu a my to samozřejmě projednáme a doufám, že nám to také odbory přijdou představit. Děkuji za vyjádření a poprosím další dotazy. Tak je to všechno, tak vám děkujeme za pozornost a děkuji, naschledanou. Naschledanou.